Veľmi ma zaujala problematika evolúcie a mala som veľké šťastie. Na doktorát som sa dostala do skupiny, ktorá sa venuje speciácii, čiže vzniku druhov priamo v prírode. A v tejto skupine som sa zamerala na správanie zvierat, a to konkrétne správanie myší v novom neznámom priestore. V Evropě žijí dva poddruhy myší domácích. Myš západoevropská a myš východoevropská. Ve střední Evropě se setkávají a kříží v úzkém pásu, který se nazývá hybridní zóna. Takovéto hybridní zóny jsou nesmírně zajímavé, neboť představují ideální prostor pro studium vzniku druhů. V úzkém pásu hybridní zóny se ustavila jakási dynamická rovnováha, kde na jedné straně hrají roli nevýhody hybridů, plynoucí z křížení dvou odlišných populací, na druhé straně ale dochází k neustálému přílivu nových jedinců obou poddruhů. Zatímco o selekci působící proti hybridům existují alespoň nepřímé důkazy, o šíření a migraci dosud mnoho nevíme. Je známo, že oba poddruhy jsou ve svém chování velmi odlišné. Jak se ale liší při prozkoumávání nových oblastí? Pomocí jednoduchého testu v kruhové aréně jsme sledovali, jak se samci obou poddruhů liší v tendenci k migraci a v charakteristikách prozkoumávání nových území. Naše výsledky prokázaly, že východoevropští samci se snáze odváží vstupu do neznámého prostředí, západoevropští zase toto prostředí odvážněji prozkoumávají. Přinášíme tak další díl do mozaiky odlišností v chování obou poddruhů a naše výsledky významně přispívají k pochopení celého procesu vzniku druhů. Na živých zvieratách je úžasné, že vás vždycky niečím prekvapia, takže výsledky, ktoré sme získali, nás veľmi zaujali. No a celá tá práca je na samcoch, takže teraz by sme sa radi venovali samiciam, aby sme boli genderovo korektní.